Ok, lidi, zdravím vás u dnešního videa dneska. Dneska budeme hrát Brawl Stars. Jo, teď nějak prostě některý lidi to mají rádi, tuhle hru. Jo. Já třeba teď začal hrát. Jo, asi jako nejradši z těch, který mám, je tenhle, tento. Nevím proč. Já už mám vylevelovaného na level 4. Prostě mi přišel strašně dobrý. Ok, jdem se na nějaký ty showdown. Tak. Pokud někdo do komentáře napíše, že jsem v téhle hře špatný, tak má pravdu. Skoro vůbec se neumím, já taky mám úplně... O ne. To někde kempí. What? What the? No tak. Ano, tady je ten důvod, třeba některý mají strašně dobrý toho. Strašně dobrý to. To je výborný. Co dopadlo teda? No výborně, na to žádnou tu bednu. Takže musím někoho zabít. O, do herdy, no. Taky bereme, bereme. No tak výborně, já jsem úplně... Ty 4 minus polárky, to jsem ještě nikdy nestalo. O můj rank down. Dobře, tohle už hrát nechci, ty showdowny, protože ty mě štvou. Ej, tady mám lepší ten. Showdowny jsou jako mý oblíben, nebo pokud to vůbec říkám správně, myslím, že jo. Co prostě, nebo jak, prostě Battle Royale jsou mý oblíben, akorát, že prostě vůbec mi nejdou. No s tím utíkej, to utíkej. Cože? Jak může mít tolik života? Umřeš? Ty boho. No tak to si vyhraju. Jednou se mi tady stalo, že jsem měl všech 10 diamantů jenom já, takže jsem utíkal. Klidně bych mohl být bojovat, jo, ale já už si řekl, radši nechci ztratit to skoro. Já yes, mám 4, ok, dobrý. Do prčíc. On je můj medvídek. Umřeš. Já umírám, Pane bože. Je v pohodě. Easy. No tak Pane bože, proč to nebere? Rychle berte to. Kdy teď tu musím... Teďka jsem mrtvý. Ej, to medvěda potřebuje, ne, ne. Ze mě padlo nejvíc těch toho. Tam těch. Seberte to nikdo. No, dobrý. Ej, je, yeah. Utíkejte. Utíkejte, já musím teď ochránit. Sakra. Ne, ne. My to teď projedem. Ne, projedem. On jediný má celých... Full prostě těch... Musím ho držet při životě, pojď. Drž. On má 15 těch diamantů. Pane bože, kryjte ho. Kryjte ho. Kam kryj ho. Yes, výhra. Easy. Samozřejmě byl nejlepší s těma flaškama. Yes. Dobrý, to bylo pěkný. Tohle bylo pěkný. Ej, mám tuhle blbou bednu. Ok, výborně. Oh yes, a... Ej, 5 gemů, ok. No, diamantů, nebo jak... Jak to mám říkat? Nebože. Ok, jdeme na ně. Ten doly,
Dělej dolů, proč nešel? Sakra, tady je ten, jak já říkám, sumo zápasník, když, počkat, já nevím, jak se jmenuje, nebo jak se mu říká. To ten umře. Umřeš, chalan! No, no, dobrý, je dole. Je dole, měl jeden ten, ne. Jo, měl jeden, rychle, berem, nebo dva, teď nevím. Jako dva v sobě, že to vypadá. Byl to jeden, ok. Kdyli medvěd, potřebuje medvěda. No, tak ten mě trošku pokastruje. Ne, ne, nech ne. Ho, oh, pane bože, proč se vždycky s někým zabiju navzájem? Zatím vyhráváme, ale právě asi prohrajeme, protože zabili jednoho našeho hlavního. No tak rychle. Tyto, to je právě hodně blbě pro nás. Zaptej! Oh, oh, oh! On vás, ty... Akorát umírám! Umírám! Pomoc! A dobře! Zachraňte mě! No tak musíme dát, utíkejte! Shit. Ok, tak jsme to nedali. A teď mám já... Ty vole! Ne! Mě nezvíš! A nebo já musím utéct! Medvěda, chcou medvěda! Rychle, zakempit. Já nekempím, pryč, utíkej. Ale bože! Jo, zlob to. Ok, všech 13 jsem měl já. Ej, star player. Jí krása. Krásná hra, akorát potřebuje ten star token. To mě štve, že ho nemám ještě. Zkusím tenhle, ten s těma hvězdičkama. Jenom sbírat se, to není zas tak těžký. Když pro mě. Jdeme na ně. Pane bože, to takový kickej deck. To je prostě nikdy nemůžem vyhrát. Co? Počkat, co to je za lagy? Ty. Další medvěd. Umřeš. Ty. O. Kámo. Na jednu ránu jsem byl. Pane bože, proč tady jsou furt tyhletí? Medvě na ně pošlu. Pojď, zlikviduj. Nech to někoho aspoň jednou zlikvidovat. Ty voho, tak ten mě dobře dal. Říkám, oživte se, já se o něj postaram. Mám furt dvě jenom hvězdičky. Ty pojď. Co? Ale sundal jsem ho. Má tady ready medvěda. Chci doufat v tu nejlepší chvíli, pojď, bum! Co to, dobrý? Medvěd mi ho udělal. Kill jako, ještě musel out. Okej, ježiš, ne! Ne! Ale dobrý, furt vyhráváme, ale kdybych tam nebyl já, tak asi... To je trošku lepší. Pane bože, co zase tenhle ten člen po mně chce? No tak to vyhrajem. Ne, počka, prohrajem. Shit. Pane bože, proč vyhrávaj? Umřeš! Zap. Ono zabil. Oh, krásná výhra. Ty boho. Krásný. Okay, easy. Teď to by asi pro dnešní video bylo všechno, takže já se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího videa, můžete tam dát like nebo odběr. Okay, takže čus.